Navštívili jste už někdy slobodný les? A jaké jsou podmínky na to, aby mohl být les slobodným? A to jsme se dozvěděli od Mirka Janíka. Ščurnica je bělokarpatský les a aby řekl tu nejdůležitější charakteristiku, jedlobukový les se všemi dalšími možnými různými druhy stromů, ale především les, kterému my dáváme svobodu, volnost. A proč to teda nie je pro les? No, protože věda ta si zakládá na tom, že prostě termíny, které používáme, by měly být jako srozumitelné všem. A my jsme to udělali spíš z takového marketingového hlediska, aby to lidi zaujalo, že po ten prales to už něco jako znamená. Takové zbytky pralesu jsou třeba, víme, v Amazonii jsou nějaké kousky lesa určitě, kde člověk prostě nezasahoval. V Evropě se říká, že takový kousky místo, co možná v bělověžském pralese na hranici mezi Polskem a Běloruskem, ale jinak všechny ostatní lesy za historii člověka už byly určitým způsobem přeměněné. Takže my už to dneska nepoužíváme a říkáme přírodě blízký les, který má samovolný vývoj. To znamená, že se chová podle svých zákonitostí, podle své paměti, podle jeho zkušeností a toho, co prostě ten les prostě umí. Nejcennější je to, že to je to přirozené společenstvo, které tady se vyvíjelo po tisíce let, takže je dobře přizpůsobené tady těmto podmínkám, je na ty podmínky nastavené prostě, že se tady jako hodí. Pro mladých reportérů Simona Gerhátová, Julia Noščáková, Natalia Pospíš a Monika Jiringová.